Vítám vás u informativního videa a mám pro vás takovou poměrně dobrou zprávu. Právě v těchto dnech přišla strategie od Paradox Interactive Crusader Kings 2 na model free to play, tedy jenom ona základní hra, ale ta nabízí velké množství zábavy pro všechny, kdo rádi tahové strategie. A tahle ta hra totiž mapuje celá 400-roční období evropské historie, sahající od roku 1066. Převezmete tam šlechtický rok, který povedete ke slávě, prosperitě a kariéře. Součástí budou vazalové, zákony, boje proti rivalům, konfrontace s církví, s papežem, obrany, útoky, no prostě všeho možného. Takže neváhejte, kdo tuhle tu strategii nemáte, tak se podívejte na odkaz tady dole pod videem a můžete ji hrát v modelu free to play, tedy v té základní verzi, ještě jednou připomenu, bez datadisku. To je ode mě vše, mějte se krásně, mějte se fajnově a pokud hrajete tahovky, tahové strategie, užijte si Crusader Kings od Paradoxů. Mějte se krásně, mějte se fajnově a to je ode mě vše. A zase u nějaké informace někdy příště tady u mě na kanále. Mějte se krásně a naschle a čau.